kompletní rodina taneční skupiny Tutti Frutti. Je jim 15 let a já bych jim chtěl za vás všechny popřát jenom to nejlepší, spoustu tanečních úspěchů, nejen tady v České republice, ale dokonce i v zahraničí, ty, kteří zažili třeba v letošním roce, v roce 2023. Za taneční skupinu Tutti Frutti vám přejeme krásné Vánoce, užijte si to, buďte